V 80. letech minulého století přednášela sociální patologii budoucím učitelům. Napsala skripta o prostituci a bylo to. Stala se expertkou na sexuální biznis a začala pomáhat ženám, které v něm pracují. Dělá to bezmála už tři dekády. Hanna Malinová, socioložka a zakladatelka organizace Rozkoš bez rizika, je hostem dnešní osobnosti Plus. Vítejte ve studiu, dobrý den. Dobrý den. A od mikrofonu zdraví Lucie Vopálenská. Osobnost Plus. Povězte mi, co se v sexuálním biznisu změnilo s COVIDem? Když se vrátíme třeba i o rok až o dva zpátky, tak noční kluby byly předpokládám zavřené. Tak co se dělo se ženami, prostitutkami, třeba i v době nejtužšího lockdownu? No, tak to je různé, že jo. Hmm. Takže asi, no, řada z nich se ocitla ve stavu velmi takový velký nouze. Jo. Dokonce se přestali zajímat o svůj zdravotní stav, protože víceméně neměli zákazníky. Jo. No dneska je to samozřejmě město od města nebo od lokality je to rozdílnější, ale v podstatě v takovém globálu 70-80% zákazníků tvořili cizinci, kteří zde neměli prostě přístup. Takže, takže jako, jak říkala moje kolegyně, některé z postele rovnou na beton, protože většina z nich je v takový, jako bych řekla, napjaté finanční situaci. V podstatě vstoupili do sex businessu kvůli dluhům a podobně, takže nedá se říct, že by měli nějaký jako nasuší, no, nějaké finanční zásoby, takže tak, t, a, aspoň ne na tak dlouhou dobu, jako ten lockdown to trval. Takže pro ně to bylo dost jako těžký a samozřejmě toho hned využívali ty čeští zákazníci, kteří pak vyžadovali opravdu nestandardní, nestandardní e, jako úsluhy nebo služby, které vlastně s tím sexem už neměly co dělat, a spíš to co bylo takový. Třeba ponižující. To vyloženě přišlo s covidem, jo? Tahle ta hrubost, tahle jako větší ano, míra ale... vulgarity, větší míra. No, větší, oni najednou byli pá, pánové na trhu, že jo? Mm. Oni byli to number one, že vždycky byli až za těmi v řadě těch lokalit příhraničník, až za těmi cizinci a tak dál. Takže, takže najednou prostě oni byli ty, kteří určovali pravidla, že jo, teď ty holky byly opravdu v nouzi, takže někdy to dělali, že jim za nějaký nákup, za kus masa, za cokoliv, takže to bylo, to bylo jako pro ně dost, bych řekla, takový složitý v období, že teď tě kluby byly zavřený, teď s tím lockdownem přišli, my máme 60%, téměř 60% matek a ty většinou už jsou třeba školou povinné, takže ještě museli se s nima doučovat, že do dopoledne. Jo, jako, takže tu situaci neměli tak moc prostě jednoduchou. Někteří se snažili aspoň nějak na natajně dělat na nějakých privátech, ale i pak to bylo tak nebezpečný, protože je udávali sousedí, mm -hmm. protože těm, který to leta nevadilo, tak najednou říkají, tam chodí ty covidiáci, šahají na ty kliky Aha. a podobně, takže je třeba nahlásili po, policii, takže vlastně takovýto těžiště se, mně to připadalo, ty 90. leta se opět přesunulo na ulici, jo? na ty venkovní stanoviště. Tam tam prostě to jakž takž prostě prosperovalo, holky měly roušky, že jo, a tak takže v podstatě to bylo místo, kde byly sexuální služby, jako bych řekla, k dostižení. A na druhé straně samozřejmě zase řada z nich, kteří se tam vypravili, tak to bylo levnější. Takže myslíte si, že ten covid nasvítil vůbec fenomen prostituce v nějakém novém světle, že přinesl něco nového do otázky, jak vůbec k prostituci přistupovat? Máte no, ten já dojem? Já si nebo... myslím, že prostě odhalil ten prušvy, ve který tady ta společnost je. Že v podstatě celý ten neoliberalismus spolíhá na to, že se člověk sám o sebe postará, je mu v podstatě dost jedno jak. A že řada těch žen se v podstatě nemůže z toho, co ten stát nabízí z toho, jak jsou drahý byty. to prostě se nemůže jako nějak dost dobře uživit bez... A kdyby, pr promiň, tak, kdyby, kdyby, šla nějaká z těch žen teď právě v tom lockdownu eh, soud teda úplně na dně, kdyby šla někam si zažádat o nějakou sociální pomoc, tak dělají to vůbec? No tak samozřejmě nějakou tu někde? sociální pomoc, oni dostají příspěvek na bydlení, ale to by to bydlení museli mít, že? A oni ho třeba nemají. Oni bydlení na Čo? Tam je, tady máme velkou, velkou skupinu lidí, kteří opravdu nemají kde bydlet, anebo jsou na, na, ubytovně, kde se s nimi jako opravdu nemalují a okamžitě vyhodí, jak, jak nemůžou, nemůžou, prostě platit. Takže ty se jako ocitli jako ve velmi takový velký chudobě. My jsme opravdu rozdávali to, co jsme dostali z potravenové banky, tak jsme prostě rozdávali jak především potraviny, ale pak i hygienické prostředky a, a tak dál. Takže... Teď už je situace m, nějak lepší? Mohou si třeba ženy v sex už teď dovolit zvýšit své ceny, protože my stále vysíláme o inflaci, o zdražování úplně všeho, všechno zboží je dražší. No já si myslím, že ten převis té nabídky přetrvává. Jo? Že jako samozřejmě si můžete navýšit ceny, jak chcete, ale když vás nikdo nekoupí, tak, tak co? To, je, to je zase, to není tak jako úplně prostě jednoduchý, protože vidíte, jak krachují energetické společnosti a podobně v obrovský. A takže klidně to, že prostě si žena Nebude v zájmu těch zákazníků, tak takových žen může být prostě stovky tisíce. Hmm. Ještě jsem se dočetla, že přibyly pohlavní nemoci incidence HIV pozitivity. A mě zajímá proč. Vždyť ty ženy musí dávno vědět, a také mimochodem díky vám, díky rozko, rozkoši bez rizika, jak se chránit. No, podívejte se tam je to, je to, zase prostě ten předklak, že jo? protože všichni ti zákazníci, to je už taková ta mužská vlastnost, chtějí oplodňovat a, a chtějí bez, bez, kondomu a tak dál. A v okamžiku, když vy jste opravdu jako finančně na tom závislá, tak ze z těch svých pravidel jako ustupujete. Já, vypadá to, že se zvýšil problém a týka těch sexuálně přenosných infekcí, že se zvýšila asi v celé populaci. U nás se to taky zvýšilo tím, že jsme přibrali dos, mezi své klienty, i, i, i kluky, co poskytují placené sexuální služby. A ti jsou rizikovější. A už nám tam třeba dvě HIV v souvislosti s rozšířením tady té skupiny přibyly. My jsme tři roky neměli nic, ale oni jsme měli pět, že jo? Čili je to také vlastně ten tlak toho, toho biznesu. Je to, je to, samozřejmě, ale může to být i přes jehly, jako to je strašně složitý tam hledat, my to v podstatě předáme, předáme do nějakého toho i -centra, tam se už to rozkrývá, jak to bylo. Může to být i, i tím nějakým špatným braním drog, jo, to je to, protože ono zase tak úplně, anebo pak jsou to úplně jako normálním stykem se to hned tak nepřenese, ale stačí trošku rizikovější nějaký třeba v době menstruace nebo anální sex uh -huh. a tak dál a už je ta pravděpodobnost uh -huh. samozřejmě vyšší. Jo, takže, takže my vlastně nevíme odkud, ale protože to těžiště je na té ulici, je na těch obecně řečeno venkovních stanoviští, anglicky se tomu říká to outdoor prostitution, tak tam vždycky ty drogy nějak jsou jako víc zastoupeny než mezi jinými skupinami těch sexuálních pracovnic. Dočetla jsem se, jsou to vaše slova, že prý byly asi dva kraje v republice, kde pandemie výrazně do sex nezasáhla. Proč tomu tak bylo? No tak já si myslím, že teda tak, jak mi to vysvětlovali ty sociální pracovnice a jak jsem z toho získala takový dojem, tak je to, je to, především tím, že tam jsou takový dlouhodobější kontakty mezi těma ženama a jejich zákazníkama. A které jsou to kraje teda, protože to nebylo řečeno? <laughs> no, je to Pardubický, Pardubický a Královéhradecký Aha. kraj. Jo? Tak to už jsou takový, ono v těch, jako bych řekla, v těch Vnitro krajích, ne v těch přihraničních, tam je to spíš na takové té bázi. Ano dlouhodobějšího vztahu a je tam, je, je to trošičku jako jiný a e, prostě ty ženy si to s těmi svými klienty prostě domluvili nějak prostě jinak, takže e, ty zrovna, to byla ta velká výjimka, který v době toho covidu nestrá, e, nestrádali. Je to i možná, že už třeba byli jako zaběhlejší, e, uměli, si, uměli si lépe hospodařit s těma penězma e, většinou tam v v těchto krajích nejsou ty drogy, protože to je velký odliv peněz, že jo? A, a takže, takže, takhle vlastně ty neformální, je to založeno už na takových těch neformálních stazích, že teda dobře, tak když je to teď zavřený, tak přijď za mnou, že jo? asi tak nějak. No. Říká Hana Malinová, zakladatelka rozkoše bez rizika a host dnešní osobnosti plus. Co jste během těch Tři dekád, co e, zkoumáte a pracujete e, na poli pomoci e, zejména ženám, které pracují v sex biznesu, o ženách zjistila. Co jste vlastně tak nějak, kam jste se posunula v poznání žen? No, tak teď jsem mi vlastně připomněla, že mezi jiným, že v dubnu příštího roku budeme slavit opravdu 30 let, jo, toho to je výročí založení a té, jako naší organizace. Jako já jsem teda na nich, co oceňuju jako velkou vlastnost, na takovou fakt dobrou je. Prostě ta tolerance. Tolerance k tomu člověku, k tomu jejich slabosti, k tomu chování. Jo. Takový, takový, jako i taková ta chápající, ta duše, protože oni, ty chlapi, a samozřejmě, si přijdou pro sex, ale přijdou si jim popovídat. A, a prostě, aby je někdo, že někdo vyslechne. A mm -hmm. p prostě, a teď je nějaký takový, a tak se jeví, a najednou někde se může rozpustit a uvolnit z té role. A já si myslím, že oni, jako bych řekla, že, že, ty, že prostě toho člověka poznali i v těch výšinách, ale i v těch hlubinách. Jo. Takže prostě, co já jsem teda se s nima setkala, tak byla prostě taková ta pochopení a tolerance vůči lidskému chování. To jsem prostě v žádné vlastně jiné skupině nezažila. Hmm. No ale jaký obrázek jste si i díky vyprávění těch žen udělala o mužích? No, hmm. tak to už není žádná slava. <laughs> no, tak pak jako já mám teda vlastně velmi dobrý prostě kamarády, jsme parta, hrajeme na nástroje, já hraju na kontrabas a tak dále. A já vždycky, když jsem přišla nějaká rozčílená z těch Chlapu, jako co, co z někde udělali. Tě. Já jsem dělal třeba výzkum na násilí, že je vůči hmm. ženám a tak. A oni mi vždycky říkali: Hanko, ale teď my tě máme rádi a vy jsme normální, tak si tady seď a přestaň s tím asi, asi takový. Takže já jsem tam vždycky v těch kamarádech měla takovou tu protiváhu, že ještě hmm. někde jsou prostě normální, fajn chlapy, jo? takže, takže to, to no mě pomáhá. ale vy jste nejdřív říkala, že když jste mluvila o té hezké toleranci, jako ženské vlastnosti, kterou jste mohla poznat skrze prostitutky, tak jste říkala, že vlastně někteří ty muži si také přijdou popovídat a tak dále, mají nějaké starosti a podobně, ale pak jsou právě muži, kteří neváhají použít i to násilí a jsou opravdu jako, Děko, velice hrubí. je to, je to... Prostě to, já jsem, že ten výzkum dělá, dál asi na 170 ženách, že jo, to je problematika násilí. A někdy z těch jejich výpovědí jsem měla opravdu pocit, že ty chlapi tam vůbec pro ten sex nepřišli a že tam přišli prostě ponížovat, napravit si to sebevědomí a prostě takový jako... Mocenská no, a takový jako, že někdo je, je, jako fakt někoho, prostě jak s tím sebevím někoho, no tak ty seš jenom ta šlapka, co si myslíš? Jo. Já takový prostě jí to prostě dát jako na, najevo, ale bohužel jsem teda zjistila, že toto je třeba ponižování ze strany těch zákazníků, který oni občas jako očekávají. Ale výsledkem toho výzkumu je, že to ponižování, to stigma ze strany té většinové společnosti je pro ně ještě horší. Hmm, to věřím. A dá se v tomhle, nebo jak se dá vlastně v tomhle biznesu udržet? důstojnost. No tak Pro ty ženy. jasně, no tak ta žena si musí samozřejmě stanovit limity, co, co. Co udělá a co už neudělá. To je takový prostě základní, a že, že prostě nepovolí. Jo, a to, pravidla a ta se budou a dodržovat. A, ta, a, ta, a, ta, a ty prostě, prostě pravidla jsem jako, jako, aby to je to, co ji nějakým způsobem ochraňuje. Je pravda, že? Ale vy jste řekla na začátku, když jsme mluvili o COVIDu, že právě s těmi pravidly šly ty ženy dolů. No, šly, protože nemají zákazníky, že jo, to je. A oni nemají jiný zdroj peněz. Ale já jsem teď něco chtěla říct a teď to nevím. Ano, já jsem vás omlouvám, jsem přerušila. jako tykalo se... té důstojnosti, jsem se na důstojnost. Na, důstojnost a jako já už se prostě nebudu tohle, já už jsem něco jsem chtěla říct právě k té problematice prostě toho, toho násilí, ale oni samozřejmě nejvíc mají nejvíc mají jako toho násilí zažijí ze strany zákazníků, ale na druhém místě jsou to partneři. Oni taky jako, jako prostě najednou v tom jako prostě to stigma, to možnost vlastně, jako kdyby jim to dala oprávnění prostě toho druhého ponižovat, protože ty seš to, čím ty se živíš a podobně, tak je třeba vstupují do toho partnerství, že jim to nevadí a najednou se to začne tak pozvolna prostě vynořovat a roztočí se ta spirála toho násilí a, a je, to, je to pro, ale je to prostě, co jsou hnusné věci, co, co třeba tím dělají tím partneři a ten nejhorší je, že od toho zákazníka, na něj si dá pozor, řekne ostatním holkám a tak dál, ale tomu partnerovi se je prostě každodenně vrací a to už je zase problematika trochu jiná, to je to domácí násilí. Dá se z toho vystoupit? Dá. Samozřejmě, my máme, já jsem teda tak Takový dvě skupiny. Jedna je, že teda si řekne, budu to teď mám dlouhý, budu to dělat čtyři roky, nebo chci si něco dokázat, chci si na něco vydělat, budu to dělat čtyři roky, pak toho nechá. Většinou to dělají díl, ale nechají toho. Dost, jo, jako, že prostě si udělá, já nevím, hmm. kurz záchrany zdravotní služby, který je drahý, tak si na něj vydělá, udělá si to a jde jinam, jo. Prostě, nebo si vydělá na butik, nebo jo, takže ty, ale pak jsou takový ty, který. Jsou tak nějak jako bez kormidla, plují tím životem, jak, to te, jak, je ta řeka nese a s těma je to složitější, protože ty pak chodí a říkají, no jako už opravdu toho jako nechám a za měsíc nebo za tři měsíce jsou u nás prostě znovu, že jo? takže jako prostě dokud to jde, no máme i ročník narozených v roce 55 a to už i to byla taková humorná historka, protože říkali našim sociálním a zdravotním pracovníkům, tomu týmu, který tam chodil, říká, a budou vám to vaše vedení vůbec věřit, že jste byli v bordelu a ne, a, a ne v domově duchoc. <laughs> <laughs> říká, říká Hanna Malinová, host dnešní osobnosti plus. Eh, eh, napadá mě, jestli dolehla do téhle oblasti nějakým způsobem kampaň MeToo, nebo je to úplně čiré sci-fi. To jsme úplně někde jinde, vidíte. Já teď nevím. Kampaň mýtů. Jakože... Mně mý, také se přihodilo sexuální násilí. Jestli vůbec dolehla do téhle oblasti tato kampaň, která no, se já široce vím. diskutovalo. Ale nebo, já jsem nebo to poslouchala, nějaké... protože my řešíme mýty. Jako o... O, mm -hmm. o sexuální práci. Takže já jsem teď rozumím, vás rozumím. rozuměla, ale trošičku jinak. Já, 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 mně se to stalo taky. Ano, já tomu rozumím. Teď, teď, jo, protože to jsou takový, jako, co, homonyma. A takže, takže uh, myslím si, že nějak ne. Jako, Je to scifi. Hm. jako uh, já, já mám to řeknu, že mě se strašně prostě jsem se podíval, jak oni rychle dovedou jako vytěsnit to nebezpečí a to ošklivý věci, které se jim staly. Protože třeba v tom dotazníku na jedné straně vám vypisuje, co se jim všechno stalo a za odvali, nebo o list později říká, ale to je dobrý biznis. Jo? Mm, mm, mm. jako většina z nás by z toho teda prostě dostala vosypka, už by to v životě nemohla dělat. Ale oni prostě hrozně takový ten, taková ta jakoby regenerace, jako ten sisyfos nebo něco, jo, jako, jak se prostě dovedou z toho oklepat a zase jít prostě do toho, to je velmi rychlý. Takže možná, že některý to, co to v tom kampaní to mítu, tak to je možná jejich denní chleba, jo? Jako, jo, jako ve vztahu k těm mužům a podobně, takže, nebo v obdení, nebo prostě, ale určitě se s tím setkali, protože 97% těch klientek se s nějakým formou násilí prostě setkali. Já uh -huh. ne, nejde jenom o fyzicky, ale i ekonomický, že, uh -huh. že nechtěli zaplatit, anebo a psychicky nadávání a tak to. A. Mě zaujalo, když se když si jako vezmeme tu historii už novodobou, jako těch, ty poslední tři dekády sex biznesu, tak on, on, oni se změnili určitě, samotné sexuální pracovnice a jejich složení. Teď už nepřevažují cizinky, prý přes 85% žen jsou češky, velmi často jde o matky, samoživitelky, obvykle se dvěma dětmi. Jak zní vaše vysvětlení? Důsled k čeho se to takhle proměnilo? Proč už třeba ty cizinky nejsou? To To je práce policie, že se jim podařilo nějaké rumunské nebo bulharské nebo jiné gengy rozbít? Nebo jak k tomu došlo? Oni se spíš přesunuli jenom. Mm -hmm. jako, a ono to tak trošku i souvisí. Čím víc je taková, je to tvrdý, ale čím víc je taková, bych řekla, životní úroveň té zemi, tím méně v businessu cizinek teda víc je sex v biznesu protože ty domácí už to jako nechtějí až tak moc dělat, že nejsou tou nouzí prostě tlačeny. To jste viděli. Takže jaká je to zpráva o české společnosti? No tak asi to jde s těma ženama prostě dolů. Jo, protože... Jenom s těma ženama? Jako z jejich sociální situací. Prostě jako já tam mám, co jsem, že, že jsem ten sociolog, tak ten tam Pátra, po těch datech a podobně, tak nejčastěji je tam, střídá se tam vyučení a maturita, jo, z těch, z těch jako z toho vzdělání, jo? Takže, takže vysokoškolačky, které si chtějí při studiu přivydělat, to už no je marginální? To, ne, to není část. marginální, ale prostě my se ptáme na nejvyšší dokončené vzdělání a to ještě vysokoškolačky tu vysokou školu ne, nemají, nic. že jo, takže to je prostě, to je, ale tak jako dejme tomu zase, kde to je, že jo, je jich víc třeba v Praze než v nějakých jako jiných městech. Pak jsou třeba regiony jako je Ostravsko, kde jsou především ty matky s dětmi, kde ty rodiny fakt jako prostě trpí hmotnou nouzí. Nejsou tam ty prostředky, že jo. Prostě už to, ne, už to není jako Žádný. je tam velmi těžký, tam bylo vždycky, že jo, tam bylo především mužský zaměstnání, tak tom terciéru získat nějaké zaměstnání je dost složitý, takže, takže, jako dost to souvisí s tím, že, že v podstatě jako e, takhle. Když máte ty české holky, tak e, máte méně problémy s mafií. Jo, jako je to pro ty vlastně majitele, je to docela, bych řekla, jako výhodnější a máte je kam poslat, nemusíte je ubytovat, když, když tohle, když je, je, to prostě s nimi, bych řekla, takový a méně nebezpečný mm -hmm. taky, že, to si řekneme na rovinu. No. Říká Hanna Malinová. My jsme mluvili o tom, co se proměňuje v tom sex biznesu a jak, jak, tahle oblast za ty už bezmála tři dekády změnila vás? Jak, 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 vy jste se pod, dojmem, pod dojmy vlastně z téhle oblasti změnila? Pozorujete na sobě nějaký vliv toho? Tak to by asi mělo říct o mě jak spíš mé okolí. Než... Dobře, tak všímáte si, já to no, se zeptám jasně, jinak, všímáte tak si třeba nějaké deformace z povolání, jak u vás může vypadat? No, jako někdy se na, jak, někdy se mi stane, že se na tu ženskou podívám a říkám, no tak ty bys si mohla vydat slušný praky, jo. <laughs> Jako když jdete po ulici. Ne, když se třeba i na jednání nějakým, jako, jako, jako se říká, no tak... No, jako by, to, se, to se samozřejmě, u toho se někdy, jako bych řekla, prostě přistěhnu, jo, jo, protože to není tak jako úplně takový, ty, je, to, to, je, je o není to o takový, bych řekla, standardních jako kritériích krásy, jo? ty žensky musí vypadat jinak trochu, takže to, to, bych řekla, že někdy samozřejmě, že i třeba skrze ty ženy víc chápu i ty zase ty muže, jo, a, a a jako e, mám i já, mám ten širší pohled na nějakou motivaci těch lidí k nějakému druhu jednání, že, jo, že e, e, dovedu to, jsem taky tolerantnější, dovedu to víc vysvětlit e, a jako už se třeba třeba i pro nějaké lidi, když se na mě obrátí, tak je mnohem snadnější, protože už mám zkušenosti prostě třeba jim pomoct s nějakým uh -huh. řešením. I jako myslím mimo ten okruh a, a to, co oni prožívají jako nějakou šílenost, tak vlastně uvědomí, že ve srovnání je to třeba banalita. Jo? Jako prostě nějakou, jo? jako prostě ty měřítka se prostě nějak posunují. No? Hmm. Úvahy a návrhy o tom, jak a zda vůbec reglementovat, regulovat prostituci, ty jsou tu od sametové revoluce, stále se občas objeví tohle téma. Má z vašeho pohledu vůbec ještě význam to téma zvedat jako a případně pro koho? E, to je těžký, no tak e, už jsem si promluvil, já jsem už dělal několikrát opakovaně výzkum, jak si o to ty děvčata stojí. Oni moc ne, že jo. Co, co by pro ně bylo nejlepší? Zůstat takhle v šedé zóně? Tam je totiž to, že ten zákon buď platí pro všechny nebo pro nikoho. Takže problém je ten, že si nemůžou vybrat. Že v okamžiku, jakmile se tady uzákoní, jako, tak samozřejmě vznikne, jak bych řekla, řada těch, kteří se budou snažit, že se obětuje, budou chodit kontrolovat, jestli všichni mají ty živnostenské povolání a pak dál. takže, takže to je takže to je, to je docela uh, takový jako složitý. Je, to by bylo prostě na další půlhodinovou diskuzi. To samozřejmě to má svý plus třeba by to pomohlo snížit nějakým časovým horizontu to stigma, jo, který je, kdyby se to bralo, jako dejme tomu. Ale prostě to jako, to jako, mají třeba oni opravdu problémy, když se to, když, jako kolik jich jenom málo udělalo coming out, jaký mají problémy s tím okolím, když se to prostě někdo doví. Přes polovinu to neví vůbec nikdo z jejich okolí, jo, takže to prostě tají, takže je, je to prostě takový, je to, je to složitý, je to politické rozhodnutí a já to, já to, mám tak 50 na 50. Hostem dnešní osobnosti plus byla zakladatelka rozkoše bez rizika socioložka Hanna Malinová. Já vám moc děkuju za váš čas a že jste přišla. Mějte se hezky naslyšenou. Naslyšenou a snad někdy příště. Od mikrofonu se pro tuto chvíli loučí Lucie Vopálenská.